ale slyšíte, že je v tom nějaký přeplňovaný agregát. Jinak je to IFAV 50. Vyráběla se od roku 1965 do roku 1990 a bylo těchto vozů ve východním Německu vyrobených 571 789. Pak to zmodernizovali a byla ta IFA s označením L60. Jinak ono v originále to má motor 6,56 litrů. Má to asi 125 koní při 2300 otáčkách za minutu, ale jak říkám tady, evidentně podle zvuku ta pohonná jednotka je jiná. Jinak vlastně úžasný bylo dřív to, že vlastně stejný motor byl v nákladňáku, v traktoru i v kombajnu. Vlastně všichni znáte spolu takový ty legendární 512. Někteří znáte i traktor s označením z... Asi tak 20. Ne.